Ve vánočním replay jsme si zastřílili do zombíku Left 4 Dead 5. Zajezdíme si na špinavé trhy a připomeneme si, jak se hrálo před 20 lety. U nás ne, u nás rozhodně ne. Něco jako šuškali se takové věci, jako že někdo tvrdil, že byl v Maďarsku a že tam viděl prodávat nějak legálně hru někdy. Ale jako to se nikdy nepotvrdilo, to bylo jako je zvěstí jenom. Já myslím, že to nebyl ten důvod, proč jsme ty hry programovali, že by se nedali koupit, to rozhodně ne, ale prostě jsme chtěli být taky slavní, že? To bylo taky podle mě velká výhoda Spectra, třeba i v porovnání s tím Commodorem a tím Atari bylo, že bylo vlastně hrozně debilní hardwareově. Ale tím pádem se to hrozně jednoduše jako pochopit a naučit. Jo? Dneska, než se naučím ovládat hardware běžného PCčka, tak tím strávím 3 roky a musím na to vystudovat školu. Jako. Tam hlavně bylo podle mě signifikantní, že ten hardware toho Spectra v podstatě byl neměnej nějakých 6-7 let. No, konstantní rozlišení, no. Prostě konstantní zvukový výstup, jednobitový. No a dneska je k tomu úplně jiný přístup hlavně. Že? Dneska to hrajou taky úplně jiní lidi, než to hráli tenkrát. Jo? Tenkrát většina těch lidí, co to tenkrát hrála, tak třeba jako uznala pravopis. Jo? Takovýhle věci. Ale i na mě se zase učitel země pisu, protože jsem mu nikdy neukázal Spectrum na základní škole. Jako.